Dobrý den, zdravím vás po delší době opět z knihkupectví Kosmas v Perlové ulici a opět mám pro vás pět knížek, které by se vám mohly líbit. Kdyby byla řeč o beletrii, tak mám tady výborný román Vlak do Samarkandu od autorky Güzel Yakhini, která zpracovává historickou událost v roce 1923, kdy bylo potřeba zachránit 500 hladovějících dětí tím, že je převezou teda do cílové stanice Samarkandu, kde by je měli nasytit. Ale ta cesta je náročná. Pro trošku více oddechu je tady kniha Báry Basikové, kterou napsala v 19 letech a dočkala se už třetího českého vydání. A protože je to naše sousedka a milá zákaznice, tak tu knížku tady zkrátka ukázat musím. Tak si pro ní klidně zastavte. Pro milovníky Prahy a faktografie je tady kniha Dějiny kostela svatého Matěje v Praze Dejvicích. Významné a známé poutní místo pro Pražany i nepražany, které se dočkalo konečně tedy knižní podoby. A pak musíme myslet taky na děti, anebo na děti, jako jsem já. Takže je tady skvělá kniha Lampička, což je titulní postava, jmenuje se Emílie, ale všichni říkají Lampička, neboť rozsvěcí maják na jednom ostrově, ale dostane se díky nepříjemným okolnostem do tajemného domu, kde prý bydlí příšera, ale všechno je úplně jinak a je to skvělý, citlivý i napínavý příběh. A ještě citlivější a napínavější příběh je Sibirské haiku, což je grafický román, není to ani beletrie, ani komiks, a zase zpracovává skutečné události z roku 1941, kdy byla jedna rodina z Litvy převezena, ostatně s jinými rodinami z Litvy, na Sibiř a co tam všechno zažívali. A je to kniha, která nenechá vaše oči suché a budete ji navždycky milovat. Tolik Oldřich Suchý.